Jak se České republice daří bojovat proti epidemii? O tom teď budeme mluvit s biochemikem Zdeňkem Hostomským. Vítáme vás v hlavních zprávách. Dobrý večer. Pane doktore, denní přírůstky nových případů COVID-19 jsou stále kolem 15 tisíc. Je tedy podle vás vhodná doba pustit děti zpátky do škol? Já si myslím, že je. Ano, je to kontroverzní, většina mých kolegů je silně proti tomu, ale já vidím ty škody, ono to skutečně už trvá rok a ty škody jsou nedozírné a dlouhodobé. To znamená, že o té epidemii už nebudeme moc vědět, ale ty děti pořád budou s tímto postižením dále pokračovat. Například Izrael má první dávkou vakcíny naočkováno už 60% obyvatel a u nás je to 6% obyvatel. Proč jsme podle vás pozadu? No tak to můžeme rozebírat důkladněji, ale logisticky jsme to neúplně zvládli. Já jsem pořád velký příznivec vakcinace a myslím si, že to nám strašně pomůže, ale nějakého důvodu jsme se na to nepřipravili včas. Vím, že v Německu a v jiných zemích se prostě už od léta na to připravovali a když ty vakcíny přišly, tak okamžitě to nasadili. Teďka je momentálně trošku nedostatek těch vakcín, to uznávám, to je objektivní důvod, ale to je jenom zase dočasné a teďka byla schválena Johnson & Johnson, čili v Evropě už jsou 4 vakcíny schválené, to je skutečně v dalším měsíci, v dubnu už uvidíte, že jich bude hodně. Pane doktore, děkujeme za váš čas, nashledanou. Nashledanou.